Čau lidi, vítám vás tady s Tom, čau. Ale teďka nepůjdeš slyšet. Asi nepůjdeš slyšet, nevím. A já tady, nám se tady povedla jedna zajímavá věc, no. Zelení se docela už piju. Oddělení jsou už skoro. Já jim toto tam musím zničit už, konečně. Nadělej. Počkej, kde jim to ještě drží? Tak jo. Nevím. Nevím. Lidi, když tak tohle je prej nejhranější hra, hned vám ukážu. Tady nic. Toto nic. Když tak lidi, vytvořil jsem hru na Robloxu, zahrajte si, určitě. No, to je jedna. Teďka ale... Jdu hrát, zahrát. Tak. Vylez. No, konečně. Jo? Co to je? Lidi? Co? Lidi? Tak tohle. Lidi, když tak my máme úplně nejlepší teďka tuto, třeba modří jsou taky docela už opotřebovaní. Co to je? No. Tak lidi, teď. Hej, ale toto je. Počkej, my jsme... Wow. No zelení už nejdu ani vidět. Tak. Piu.